you know, bump it up. You've got to bump it up. Don't you know, bump it up. You've got to bump it up. Don't you know, bump it up. You've got to... A kdyby zase divli, nemám už druhou botu. Byla podložena, aby ten mobil stál. Jdeme na to. Bump it up. Don't you know, bump it up. You've got to bump it up. Don't you know, bump it up. You've got to bump it up. It's not so long ago that the sound hit the nation. Akorát se přemysťujeme k bráně, kde mě brácha bude na mě chvilku střílet, já budu chvilku chytat, pak se prohodíme a potom si zahrajeme takovou challenge, kterou vám určitě vysvětlím dál. Takže se konc připravíme a jdeme na to. Bracha je hrozný dřevák. We're gonna make it.
Tak, teď jde chytat brácha. Mě nevidíte. Teď jde chytat brácha a já budu střílet a pak dáme tu challenge. Tak, teď jdeme na tu challenge, že každý bude v bráně a druhý bude kopat desítky. To znamená penalty, kdyby to nevěděl. Každý má 10 ran, kdo jich trefí místek 10, prohrál a pak vy v komentářích vymyslíte trest. Ale kdyby to prohrál on, nedávajte takový tresty typu ať vyběhne třeba na haje nebo tohleto. Tady to třeba mě, kdybych prohrál, ale sledujte to, uvidíte to první. Jdeme na to. Tak, první jdu já. Nepočet, to byla taková střela. A dávej balón, normálně mi ho pošli. Druhá střela z 10. Teď třetí střela z 10 a je to... Dáme to, že to je jeden gol u 7. Pak dáme třeba 2 ku 6. Takže. Dva ku šesti. To dva jsou góly a to šest je ještě střel. Já po trošku dálky. Teďka už je to trošku větší. Ne, blbost. Jo, 4-4. 5-3. Piče. Já půjdu ještě větší dálky. Kurňa. 5-3. Ne, jsou ti velký. 5-3. Teda 6-2, sorry. 6-2. Malý. Kurňa. Česko jen musím dát, jestli dám. Tak jsem dal 7 z 10. Pojď! Yes! Já? Jo. Takže, ty jsi dal 8 z 10. Takže, já jsem 7 z 10. Teď uvidíme, kolik dá on. Já myslím, že máme vítěze této challenge, ale ještě dáme druhý set. První challenge jsem vyhrál.
teď jdeme na druhý. Bude to samý, akorát se může prostě dorážet. To znamená, když to třeba brankář vyrazí a míč bude ve vápně, tak ten druhý to může prostě v tom vápně dorazit. Když to bude přes vápno, nesmí. Dáme zvyklost na 10 pokusů znova. Ne, tak jdeme na to a vedu 1-0 na sety. A teď začínám já v bráně. OK. Teďko zase brácha prohrál, takže si zase jestli dám víc, jak jeden gol, je to 2-0. Challenge by byla, kdyby teďkonc on vyhrál, což je blbost, a potom by se to rozhodovalo prostě z 5-5, penalty. A já si myslím, že asi výhra je moje, trest potom vymyslíte na něj a teď se na to koukejte. Tak. Teď já ho nechám, až budu mít poslední střelu, tak toho góla dám mu tam perdu jako svině. Takže teď to nedivte, proč to bůh má kazit. Pojď, odstav. To video je u konce, protože jsem vyhrál 2-0. Vymýšlete pro támec toho vzadu, kde je. Vymýšlete prostě pro toho tam vzadu nějaký výzvu. Oni natočí, já on ji udělá, já mi natočím. A dneska nebyl záběr z GoPro, protože jsem zapomněl dát do toho paměťovku, a bez toho se to prostě nezapne. Takže tady to je konec videa. Když tady to video líbilo, dejte like. Teď měl vlastně víc video, další songy, nevyšlo to, protože v Sony Vegasu jsem to zkoušel, nemám plnou verze, takže nemůžu renderovat, uložit, takže to mám takhle, takže mějte se krásně, vysoček videí a čau.